Zdravím vás a vítám u další procházky po slepu. Já jsem Matěj, jsem prakticky nevědomý a dneska se spolu vrátíme zpátky do Hradce. Jak jste určitě už poznali, i podle toho, kde začínáme, uznáme koruny v mnoha ohledech velmi zpopularizovanému kruhovému objezdu na konci Gočárovy třídy. Půjdeme dneska na Masarykovo náměstí, jen tak se spolu trochu projdeme. Já doufám, že je ještě dostatek světla. Dneska byl krásný den, už je pomalu podvečer a přece jenom zima se blíží. A bude potřeba vyrážet na ty procházky dřív. Vememe to s trochu jinou trasou. Společně už jsme vlastně prošli tuším v druhý, třetí procházce někde. Tak jako paralelně k té Gočárové třídě. Tak, tady já jsem se zase došel, abych si ujistil, že mám linii budov a trošku se vzdálíme, půjdeme po zvuku víc. Teď půjdeme dost rovně, takže si můžeme popovídat. Slyšeli jsme paralelně tou Nerudovou ulicí, to byl takový klídek. Teď půjdeme paralelně jinou ulicí, ať to zase jako prostřídáme. Když to dobře vyjde, když nezabloudím, tak bychom se měli dostat i do podchodu. Což bude zase taková trošičku novinka, ačkoliv je pravda, že v Praze už jsme jeli metrem, takže podzemí nám cizí není. Já bych se samozřejmě rád vrátil k té minulý procházce po slepu, pod kterou jste velmi dobře psali na moji výzvu, kterou jsem vám vlastně říkal v timelapsu, když jsme byli v tom Brně. O co vlastně jde s tím, že když mě někdo odvede, jaký to má plusy a mínusy. Tak plusy jste vlastně viděli na tom videu, že jo, ty jsou jasný. Že se v podstatě bez problému dostanu rovnou na místo určení, tam kam potřebuju, když je dotyčný místní nebo to tam zná, tak to není zas takový problém. Ale má to i jeden drobný mínus a zrovna u toho městského soudu by to mohlo hrát svou roli. A to je to, že když někdo odvede, tak se v podstatě tu trasu nenaučím. Protože vy, co mě sledujete pravidelně, tak víte i z těch procházek po slepu, že s tou bílou holí se zkrátka na ulici člověk pohybuje jinak. Jo, máme tady něco, o kterém jsme si říkali, vodící linie, máme tady trošku jinak naplánovanou tu trasu, jo, nemůžeme přecházet třeba náměstí napříč, což si ukážeme vlastně záhy, protože tady u Teska je jedno náměstí, kde by to nejkratší bylo napříč, ale není to úplně nejlepší cesta, když ta varianta tady je, a tak dále. Takže tím, že mě někdo odvede, tak jak jste správně napsali v komentářích, máte ode mě srdíčko, nejen to virtuální na YouTube, ale i vám ho takhle říkám do videa. Po zvuku se nám odevřel prostor, já bych řekl, že už u toho prostranství jsme. Takže tady by to bylo právě nejlepší vzít napříč. Ale úplně to nejchytřejší není. Ačkoliv zrovna na tomhle náměstí ta možnost občas trochu bývá. A já mám pocit, že už ji slyším. Protože na rohu takhle někde tam tím směrem, vy to možná vidíte, tak je fontána, která v letních měsících přes den bývá zapla a vlastně se dá jít tak trochu podle zvuku. Nicméně tady zas není moc kde se ztratit, prostě člověk jde rovně, i odrazem vlastně zprava, no ta kamera to moc nepobere, ale tak je samozřejmě slyšet jistý hluk a odraz od té budovy jakoby na druhé straně. A časem se přiblížíme k tomu Tesku a pak se zbytek dojde prostě podél stěny. Jo, tady to není zase když. Jo, teď slyšíme tamhle nějaký patrně bus, protože myslím si, že tam je jinak zákaz vjezdu. Tak taky by se podle toho samozřejmě dalo částečně řídit, jo. I odrazem už slyším přede mnou, jo, že už se blížíme. Bem. Tak. Že už se blížíme tady vlastně k střeše. A teď budeme muset najít jenom vlastně průlez té ulice. Tak. No, tady někde doprava, teď projíždí bus. Takže ten nám samozřejmě taky hodně napoví. To je úplně striktně vzato samozřejmě zase. Když se mě sledujete, tak už víte, jak by to vlastně mělo vypadat. Že bych měl dojít až úplně ke zdi. Jít vyloženě podél zdi, pardon, omlouvám se. Ale víme, že to tak úplně nechodí.
Protože právě i kvůli těmhle zahrádkám to tak třeba úplně jako člověk pak vymete úplně všechno, je to takový nepraktický. A je to jistější samozřejmě. Jo, teď už vlastně slyším zprava tu zeď. A možná jsme se nevymotali, vy jste to viděli na kameru, tou nejlepší cestou nebo nejkratší cestou, ale v podstatě šlo o to dojít rovně. Tady to přejít a tady zase je ulice a spodem rovně do podchodu. Já jsem snad dořekl to k tomu Brnu, že teda vlastně ta trasa, když ji neprojdu sám, tak není potom tak dobře zapamatovatelná. Ona v podstatě není zapamatovatelná vůbec. Dneska to šlape dobře. I když tam v jednom momentě jsem se trošku ťuknul, ještě že jsem šel pomalu, protože možná jste tam i viděli drobnější střih, ne teď ten poslední, to byl jenom technický, kde jsem si ťuknul do mobil, ale předtím, a ťuk jsem si tam malinko nosem, protože tam byla šikmá tyč. Jo, což je přesně to blbý, protože jak vy vidíte, že jo, vlastně tu práci s tou holí, která prostě jde zleva doprava, a v zásadě, když se jde správně, tak bych neměl minout jakoby překážku, která je na zemi. Ať už je to schod, ať už je to tyč, sloup, cokoliv, člověk, a nebo nám pak díra, jáma, nějaký schodek. Jo, v zásadě by to mělo být v pohodě. Jenže blbý jsou ty věci právě, které jsou vyosené. Jo, jakmile ta věc není kolmo nahoru a je šikmo, tak se může stát, že ta hůlí mine. Ale hlava ne, protože prostě o 2 metry vejš. Už to je prostě jinak. Pardon, zarazila mě zahrádka, ale to je prostě... To je prostě jenom tím, že v létě to takhle vypadá, no. To je jeden z plusů zimy, že vlastně ty zahrádky bývají uklizeny. Na druhou stranu mínusy zimy jste mohli vidět, zejména když opravdu nachumelí, že to často není žádná sranda úplně, no. Začínám pocit, že já vidím všeru líp, že opravdu jak se smívá, že to dneska je za 5 minut 12, možná i trošku 5 minut po 12, jak se omlouvám, jestli je horší kvalita obrazu. Ale věřím, že nejdůležitější věci vidět jsou. A že se můžeme zase takhle projít. Já doufám, že projdeme aspoň ten podchod, pardon, omlouvám se, a kus cesty na pěší zónu. A nevím, jestli úplně dojdeme až na to Masarykovo náměstí, no uvidíme. Jo, tady vlastně nejzáludnější část, tak je trošku trefit ten podchod. Když mám pocit, že z téhle strany je to o něco snazší, že já si nejsem úplně jistý, jestli tam vedou linie k tomu podchodu. Myslím si, že ne. Já tady nechodím zas až tak úplně často. Což možná bylo u toho dneska i vidět, protože jinak bych si to tam zkrátil a říznul to rovnou. Já jsem se přece radši držel té budovy a obouchal tam ty zahrádky. A je to jistější pak, než když to máte namakaný a už víte jakoby kudy. Přece jen člověk už tu orientaci pak v té hlavě má. A možná, to jsem asi nikdy neskoušel, prubnem, jestli tady u podchodu není VPNka. Kterou samozřejmě, pokud mě sledujete, pravidelně znáte. A jestli tady není majáček nad tím podchodem, který by něco nám k tomu řekl, to vlastně vůbec nevím. Jestli se tady pod ten okruh, já to skválně zkusím, dá dostat. Asi tady nic není, to vypadá. Já to můžu skválně zkusit ještě kousek blíž. Jestli se nám to nechytne, ale obávám se, že asi ne. Jinak vysílačka pípá, ale majáček žádný se nechytá. Ne, vypadá to, že tady není. No. Občas takhle v těch veřejných podchodech bývají, trefili jsme ho dobře. A byl jsem fakt blízko, no. Občas bývají, občas můžeme zkusit i dole, jestli třeba není někdy jenom jakoby rozcestník dole. Ale spíš asi není. Přece jenom
je vidět, že ještě Hradec není až tak vybavený. V Praze většina těch podchodů už ty majáky má. Ať už je vás navedou do toho podchodu, anebo vás z něj naopak ze spoda vyvedou nahoru. Tak schválně. Ne, nereaguje, nic. Teď jsem měl pocit, jako kdyby z dálky něco pípalo. Ale asi se mi to jen zdálo. Možná pípalo někde něco úplně jiného. Ono není složitý, protože tady vlastně je to jenom podchod pod tím okruhem. Já, když už zase tady musím jít, tak mi to v zásadě nevadí, mám to rád, protože člověk nemusí na semafor, nemusí čekat, nemusí to hrotit, no. Ale je pravda, že by to VPNka budla. Zejména z téhle strany už se mi podařilo třeba ten obchod i minout. Podchod. Je vidět, že já dneska už začínám meldovat krávoviny. No ale ono za chvíli budeme v podstatě na místě určení, takže pokud nás nepřepadne ještě nějaká jiná zákeřná lampa nebo něco, nějaká vystrčená cedule nebo něco takhle převislýho, jako bylo tam u toho Teska, ale tak naštěstí to tentokrát nebyla žádná velká kolize. Takový malej čukanec. A nic vyloženě hroznýho. No a tady si můžeme ukázat, jak se to nemá dělat. Nebrže čistě teoreticky, já ani vlastně nevím, když tak přemýšlím, jak to tady vypadá. Se dostanu na roh sekundu, tak jako můžu ukázat. Tak, jsme na rohu. Samozřejmě, já nechci tady kolmo, to bychom došli na Urychák. Nechci ani tamhle vlastně podjel tý hlavní, potřebuji tamhle šikmo. Někam, tam zhruba šikmo. A vlastně přemýšlím, jak, kdybych šel úplně učebnicově, jak se s tou bílou holí chodit má, kudy by ta trasa vedla? Asi někam víc jako tam. A pak to přejít takhle směrem tam někde k té zelenině, tuším, co tam je. A podobně. A je to jako varianta určitě správná. No a já to tady střelím tak nějak napříč. A budu se řídit za... V tomhle světle možná i trošku zbytkama zraku, protože vidím malinko obrysy. Obrysy teda jakoby bloku budov, nic konkrétního. A za B zvukem. Jo, slyšíme, jak se nám odráží hůl. Aha. A myslím si, že musím víc doprava. I podle právě toho zvuku. Pardon, že teď moc nekomentuju, ale se fakt soustředím na to, kudy jít. No při nejhorším dojdem trochu někam jinam. Ale myslím si, že bychom teoreticky neměli. Tady podle té zahrádky a podle zvuku si myslím, že směřujeme dobře. To se vlastně ukáže za chvíli. My se tam rozloučíme, než jsem úplně setmý a bude. Já jsem přemýšlel udělat nějakou procházku poslepu třeba po tmě, ale pak mě došlo, že je to vlastně zbytečný, protože vy uvidíte míň. Z mýho pohledu já vlastně v tom nemám moc velký rozdíl a nemám na to techniku, která by jako pod mě dokázala dost dobře točit. Já si myslím, že už dneska to je dost na hraně, tak snad doufám, že se vám i tak procházka líbila. Teď v podstatě jdeme fakt čistě po zvuku. Jo, vpravo, vlevo slyším, jak se mi odzudí a vím, že je tu pěší zóna, že tady mě nemá co přejet, teoreticky krom zásobování. A že opravdu prostě zleva zprava slyším ty odrazy a počítám s tou holí dopředu, že kdyby tam byla zase nějaká zahrádka, strom, lampa, něco. Něco takovýhleho. Tady je patník. Patník, já jsem přemýšlel, jak se tomu říká, díky. Spíte. Co se děje? Tady je křoví před váma. Pojďte jo, dobrý, to já se poradím. Jo, jste hodnej, díky. Přemýšlím, jestli vy u toho videa křičíte něco podobného. Je tam křoví, je tam kolo. Nevím. Těžko říct, můžete mi napsat, jestli už máte nějakou radu rychlou, když takhle vidíte, jako, že se k něčemu blížím. Na nám už se v podstatě setmělo, takže už se ani pořádně nepokucháme výhledem na náměstí, který vlastně, pokud vím, ani není ničem zajímavý. Takže to ani není důležitý. Já vám děkuju za zhlídnutí. Pokud se vám tato procházka po Hradci líbila, tak tam dejte palec. Nezapomeňte ji sdílet, aby to vidělo co nejvíc lidí, já jsem měl motivaci točit, můžete mi napsat něco hezkýho, ať už tady, co jsem se vás ptal, anebo něco třeba jiného. A já už se stejně blížím do provozu.
takže tady přejdem. Rozloučím se s vámi a na viděnou u nějakých dalších videí zase. Když se ukončíte aspoň na chodníku. Pem, pem, pem. Že ten závěr takovej vlastně dobrodružný. Já už prostě k týzdi dojdu. Tak. A rovně dál. A to už půjdu tentokrát bez vás. Mějte se krásně, na viděnou dalších videí. Pište, komentujte, odbírejte. Zase příště, ahoj.